Dobrý večer, dámy a pánové, milí televizní diváci. Vítám vás u další říjnové Sportky. Doufám, že vám v následujících minutách bude přát štěstí ve hře. Saska olympijský víceboj by bez olympijských tréninků nebyl úplný. Děti z vylosovaných škol se totiž mohou setkat se svými sportovními idoly a vyzkoušet i něco málo z jejich specializované přípravy. Společným jmenovatelem je vždy radost a také zábava z pohybu. Na jeden takový trénink vyrazil i můj kolega Tomáš, tentokrát do Středočeského kraje. První říjnový olympijský trénink se konal ve středočeské obci Hořátev. Do této základní školy chodí 38 žáků a stará se o ně 7 pedagogů. Vaše škola vyhrála olympijský trénink. Jaká byla vaše první reakce, když jste se dozvěděl, že vás vylosovali? No tak to bylo někdy na jaře a samozřejmě jsme byli hrozně šťastní a připravovali jsme se na to celý zbytek školního roku. Bohužel to teda v květnu nevyšlo, takže jsme rádi, že se to povedlo aspoň teď a že hlavně vyšlo počasí. Co přesně musí udělat škola, aby se mohla zúčastnit tohoto projektu? Tak po základní jednoduché online registraci si vytvoří jednotlivé třídy a v rámci tělesné výchovy splní 8 disciplín olympijského diplomu nebo 10 disciplín olympijského odznaku a my na základě jejich výsledků je dáme do slosování a vlastně jako dneska je třeba vylosujeme a tady jsme na krásné malé škole, která si vlastně díky své 100% účasti ve škole vybojovala tento trénink. Jsme v době koronavirové, měly by děti právě v současné době ještě o to více sportovat nebo naopak šetřit se, být doma u počítače? Tak já jsem přesvědčená o tom, že děti by měly sportovat vždycky, akorát tady v té době, kdy právě to, že sportují, jim posiluje obranné schopnost, imunitu, vlastně jsou na čerstvém vzduchu, pokud sportují venku, což samozřejmě se dá za každého počasí aspoň něco málo dělat pro sebe. Počasí i atmosféra na jedničku, sportovní výkony dětí na jedničku s hvězdičkou. Co víc si přát, snad jen, aby další olympijský trénink byl co nejdříve. Já děkuji Tomášovi a teď už se společně pojďme podívat na částku, o kterou hrajete. Super Jackpot nabízí 51 milionů 100 tisíc korun. Přeji vám hodně štěstí a jdeme rovnou na první tah. Je 7. října a uvidíme, jestli sedmička pro vás bude šťastná. Losujeme 7 čísel a to ze 49 míčků. Samozřejmě vše za přítomnosti notáře. A jako první tu máme číslo 6. 27. 40. 5. Někoho z vás možná potěší míček s číslem 25. 37 a dodatkovým číslem je 48. Připraveno už je i osudí druhého tahu. Jen připomínám, že pokud chcete vyhrát auto, příležitost budete mít už tento pátek. Ulovit si můžete svého Kodiaka, a to s plným tiketem. Teď už tu máme druhý tah a v něm losujeme následující čísla. 45, 28, 44, 31, 49, 5 a dodatkovým číslem je 36. Pokud hrajete šanci, přeji, ať vylosujeme vaše šestičíslí. Jaká pak to bude dnešní kombinace? Je to 460 577. Pojďme se rovnou podívat na tabulku předpokládaných výher. Je to neuvěřitelné, v prvním tahu někdo z vás vyhrává přes 26 milionů korun. V druhém tahu máme nejvyšší částku přes 37 tisíc. A jak to vypadá se Super Jackpotem na pátek? Nabízí částku 36 milionů 400 tisíc.